Požomata nachádzame sa v Sliači, kde sa o našu dobrú zábavu stará skupina Gypsy Aaron a Petr Gujda so svojou kapelou. Páni, ja vás tu vítam u nás na Slovensku a som veľmi rada, že vás konečne vidím naživo, že vás trošičku vyspovedám. A hneď sa ťa opýtam, Petře, co máte novýho? Tak novýho je to, že se nahrávají nové písničky, nový CDčko se bude dělat. Vyjde to tak možná tak v prosinci až k Vánocům a máme novýho člena kapely, Jirku, takže jsme ve třech, akorát Martin tady není, protože máme to hodně akcí a právě musíme se jako rozpulit a on hraje v Anglii a hrajou tady, takže takhle to prostě běží, no. Trošku nám predstav svou kapelu. To je Jirka Cápa a to je kolega taky, on hrál s kapelou Dvoubek, Kladno, Kaj Lazar, takže jako na výpomoc místo Feča a prostě snažíme se to udržet prostě i bez kolegy, takže musíme to nějak rozpolit, protože se fakt nestíhá. Jaký štýl hudby vy vlastně hrajete? Štýl hudby hraju všelijaký styl, vlastně by pop, rock, co se dá hrát, jo. Akorát jsem chtěl tady ještě dodat Petr vynikající muzikant, vynikající hráč a chtěl jsem říct akorát, že tady taky vlastně Míra, vynikající muzikant. To je. Tak to jako my všechno tohle to víme, že jste vynikající muzikanti. To se ví? No, tak počúvaj, teraz nám povedz, jak to je to s tými pesničkami. Kto ich skladá, kto robí muziku a komu patrí pesnička, nikdo nevie, čo za bolesť. Tak je to. Skladatel všech písniček, těch největších hitovek je Martinovo táta, to je jmenuje Josef Fečo, jeho otec, takže on je všech těch písniček jako skladatel. Hudbu jsem se staral vždycky já, i Martin. A co se týkalo, prostě jsme komunikovali, protože jsme bydleli v Anglii, jsem bydlel v Anglii 10 let, ale zůstal jsem v Čechách, takže jsme víc pracovali právě na tom CDčku, ale jsme se jako rozdělili, protože on bydlí v Anglii a v Čechách, potom si našel na učitelkyni, takže to je těžký právě CDčkem právě, ale dělá se to, no. Ale jinak jako všech jako těch hitů je jeho otec, Josef Šurda, známý Šurda, on se jmenuje jako Šurda, mu říkají. Takže otec jako Pečo je všech skladatel jako těch písniček. A Chudý cigáník, to neví, to složil taky jeho otec, Martinovo táta. A to bylo v roce asi 2014, si pamatuju, kdy jsme to nahrávali, já udělal kostru, on přišel ke mně, Martina, a říkám mu, máš něco naspívat, ale já jsem nevěděl, o čem zpívá. On to naspíval a pak jsem to dal do éteru a pak jsem zjistil, že to je vlastně hymna jako všech cigánů. Takže tím jsme prostě proslavili a vypálili prostě romskou hymnu do světa. To je nádherná pesnička, ináč aj ja uspievam s Kamilom, s kráľom cigánskych piesní, to je nádherná pesnička, tak sme si ju dovolili od vás ukradnúť, tú pesničku. No ešte sa opýtam, na Slovensku často hrávate? Hrali jsme asi dvakrát v privátní akci, pak jsme hrali v Kokavě, pana Šandora, znáte, no a teď hrajeme tady u Kováča, pana Kováča. Tak můžu říct klobok dolů, super. A čo poviete na slovenské publikum? Teď tady byl Aaron a on říkal, že tady je to lepší, jak v Čechách. Jo, pro mě to je furt stejný. Já si myslím, že to je furt pro mě stejný. Prostě cigáni jak cigáni. Akorát vím, že na Slovensku tam dobí východňanský, slovenský pěsničky. A v Čechách zase mají rádi moderní a tak je to. A v Anglii to je to samý, no. To je to samý. Hrajte aj v Anglicku veľmi často, som videla. V Anglicku, v Irsku, no prostě všude, kam vás zavolají. Snažíme se, no. Aké máte predsavzatia s tou hudbou do budúcnosti? Tak vidím to dobře, vidím to, že se dá s touhle kapelou tvořit a bude to super. Máte aj skúšky, že normálne sa stretnete a skúšate? Samozřejmě máme zkoušky, jezdím tady k Petrovi na zkoušky, zkoušíme pár věcí, pracujeme na CDčku, který pak se udělá. Bude to super. Ty si nový člen skupiny, takže teraz koľkátýkrát s nimi hráš? Po 6. Dneska po 6. A už si sa všetko naučil komplet?
Ještě pořád ne, učím se furt. Že já hraju jiný styl a teď zase hraju jiný styl, že já jsem takovej mix, že se učím všechno. Ale hraješ výborne. Snažím se. Páni a dámy, milí diváci televízie Roma Požomatera, samozrejme poslucháči rádia R1, táto skupina je vynikajúca a za chvíľku budete mať možnosť si ju naživo vypočuť priamo v našej televízie. Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, prajem vám veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania, hrajte, sme na vás hrdí, počúvame vás, aj vás budeme počúvať a všetko dobré. Petr Kujda!